Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, EquiChannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere. Poslední zářijový jezdecký magazín bude opravdu velmi pestrý. Nejprve se podíváme do Jihočeské Borové, kde probíhalo mistrovství České republiky ve všestrannosti. Pak se přesuneme do Bolehošti na šampionát spřežení a do třetice se podíváme na finále Českého drezurního poháru v Martinicích u Březnice. Jihočeská Borová u Chvalšin hostila ve dnech 18. až 20. září mistrovství České republiky ve všestrannosti. Medaile se rozdávaly v kategorii seniorů, mladých jezdců a dětí na pony. Nejmladší jezdci byli rozděleni ještě do dvou skupin podle věku. V kategorii pony s dětmi ve věku od 10 do 13 let se na start postavilo 9 dvojic. Bezchybný kros i parkurovou část předvedla Šárka Štvánová na Sisi a výrazně si tak polepšila pozici po drezuře. S celkovým skóre 70,74 bodů si dojela pro bronzovou medaili. Michála Haderková z Alpine Horse Midnight Princess předvedla nejlepší drezurní úlohu, nicméně o vedení ji připravilo 20 trestných bodů v terénní zkoušce. Do parkouru nastupovala tedy dvojice z druhého místa a přestože zajela čistou jízdu, zůstala už na konečné stříbrné příčce. Zaváhání soupeřky v krosu využila Julie Pásková s klisnou Golden Rebecca. Z drezury měla na kontě 50,44 trestného bodu a díky výborným výkonům v dalších dvou částech mistrovství k nim už žádný další nepřidala. Mohla se tak radovat ze zisku zlaté medaile. V kategorii dětí ve věku od 13 do 16 let vybojovala třetí místo Natalia Tarabíny v sedle Sony. Na průběžné třetí příčce se držela od drezurní zkoušky. Terénní jízdu absolvovala bez zaváhání a v parkouru přidala pouze jednu chybu. Drezurní úloha se nejvíce vydařila Zuzaně Balouškové z Pretty Ginger. Nicméně odstup od zbytku pole nebyl nijak výrazný, a tak tuto dvojici nakonec drobná penalizace za čas v krosu a jedna chyba v parkouru odsunula na konečnou druhou příčku. Naopak Vendula Chrástková s Pírkem vstoupila do mistrovství druhou nejlépe hodnocenou drezurou, ale v dalších dvou dnech už ani jednou nechybovala, což jí vyneslo zlato a titul mistryně České republiky. Konečné výsledky republikového mistrovství mladých jezdců zůstaly na medailových pozicích nezměněny již od první části soutěže. Třetí nejvyšší známku za drezuru obdržela Radka Bělehrádková na koni Ekruiv. Krosu přidala penalizaci za překročení času a poslední den ještě 8 trestných bodů na parkouru. Na bronzovou pozici to však stačilo. Druhou nejlepší drezuru předvedla Marie Dvořáková na Dukátovi. Výborně zajela také terénní zkoušku a nechybovala ani v závěrečném parkouru. S konečným skóre 55,80 bodů vybojovala stříbro. Od začátku mistrovské soutěže vedla domácí jezdkyně Barbora Kamírová s Christem. Cross country překonala bez zaváhání a přestože jednou chybovala na parkouru, její náskok stačil k tomu, aby po roce obhájila titul mistryně České republiky ve všestrannosti v kategorii mladých jezdců. Velmi dobře zahájil mistrovství republiky v seniorské kategorii Jan Holec s Stasníkem. Po prvním dni se držel na druhé příčce. Během terénní jízdy však nazbíral 14,4 trestného bodu za překročení času a chyboval čtyřikrát na parkouru, což ho odsunulo na konečné třetí místo. Na dvou nejvyšších příčkách byl vývoj soutěže jako na houpačce. Petr Veselovský s Velesem dohnal výborným krosem lehkou ztrátu z drezury a ujal se vedení. V neděli však přišlo zklamání v podobě třech chyb na překážkách a překročení stanoveného času. Petr Veselovský tak získal stříbro. Výborně zahájil závod obhájce mistrovského titulu z loňského roku Robert Pokorný. Během terénní zkoušky však obdržel 14,8 trestného bodu za překročení času a do parkouru nastupoval se svým svěřencem jménem Rodeo Oup z druhé pozice. Nicméně chyby Petra Veselovského a jeho čistý výkon mu přinesly druhou zlatou medaili v řadě.
Ukázalo se, že drezura nerozhodovala. Skutečně ten kros s tím zamíchal. Mistry České republiky ve všestrannosti známe a teď se podíváme, kdo zvítězil ve spřežení. Předposlední zářijový víkend se rozdávaly mistrovské medaile ve čtyřech kategoriích spřežení. Letošní republikový šampionát se konal ve východočeských Lipinách u Bolehošti a držel se klasického třídenního formátu, ve kterém vozatajové absolvují nejprve drezurní úlohu, poté maraton a nakonec jízdu mezi kužely, neboli parkour. 8 soutěžících bojovalo o tituly v kategorii dvojspřeží pony. Na průběžné třetí příčce po drezurní zkoušce figuroval loňský mistr republiky Michal Kořínek. V sobotu zajel druhý nejlepší maraton, ale v jízdě mezi kůželi několikrát chyboval. Přesto součet jeho trestných bodů stačil nakonec na bronzovou medaili. Monika Pospíšilová zahájila výborně. Její drezurní úloha byla oceněna nejvyšší známkou a tím i nejnižším počtem trestných bodů. Bohužel pak ztratila maratonu a ani výborně zajetý parkour s pouhým jedním schozením jí k víře nepomohl. Monika Pospíšilová tak vybojovala stříbro. Erik Zuvač do soutěže vstoupil až čtvrtou nejlepší drezurou. Výborně mu však vyšel maraton a díky náskoku, který v terénní jízdě nabral, ho ani trestné body získané v parkouru o titul mistra republiky pro rok 2015 nepřipravili. Byl parkour hodně technicky náročný? Byl pestrý, byl ohromně zajímavý, byly tam pasáže technický a na druhou stranu tam bylo potom hodně přejíždění z jedné strany na druhou, kde se muselo trochu letět, takže bylo to takové pestré zajímavé. V kategorii jednospřeží si pro bronz dojel Jaroslav Petřek. Dobrou pozici si vysloužil zejména drezurou a maratonem. Jízda mezi kužely mu nevyšla podle představ, ale nakonec se dostal na stupně vítězů. Jiří Koníř si velmi dobře vedl jak v páteční drezurní zkoušce, tak v sobotním maratonu. V parkouru chyboval a dojel ho až na pátém místě, nicméně i přesto činil součet jeho bodů 155,42 a Jiří Koníř získal titul vícemistra republiky. S velkým náskokem na ostatní účastníky procházel od prvního dne mistrovství Jan Exnar. Drezuru i maraton vyhrál. A tak ani fakt, že zajel třetí nejlepší parkour, nic nezměnil na tom, že si dojel pro svůj již pátý titul mistra České republiky. Samozřejmě, když byl nejlepší, tak jsme spokojeni. Nějaké chybky byly, ale určitě to dopadlo dobře, jsme rádi. V soutěži párů připadl bronz Václavovi Coufalíkovi. Za drezurní úlohu obdržel druhé nejvyšší hodnocení. Parkour pak zajel jako třetí nejlepší, takže ani horší maraton ho o třetí místo nepřipravil. O zlato bojovali především dva matadoři soutěží dvojspřeží. Jedním z nich byl Jaroslav Kohout, který po poměrně vydařené drezuře vyhrál v sobotu maraton. Bohužel mu nakonec nevyšel ideálně parkour, ten mu stačil na dílčí páté místo a tak si z Lipin odvezl stříbro. Po sedmé ve své kariéře při mistrovství republiky stanul na nejvyšším stupni Ladislav Jirgala. Zasloužil si to vyrovnanými výkony, kdy vyhrál drezuru i jízdu mezi kužely a maraton zajel jako druhý nejlepší, hned za svým největším rivalem Jaroslavem Kohoutem. Drezura byla dobrá, byla rozhodně lepší než na mistrovství světa v Maďarsku. Měl se tam jedno menší zaváhání, to mě stalo trošičku body, takže mohl jsem mít větší náskok po drezurách. V maratoně si myslím, že nad možností toho mýho černého koně jsem měl hodně dobře a tím pádem jsme to udrželi a dneska jsme to potvrdili. Pět vozatajů se postavilo na start královské kategorie čtyřpřeží. Velmi dobře rozjetý závod měl Zdeněk Jirásek, jenže nakonec ho zastavil pád z kozlíku na překážce číslo 3 a to zmařilo jeho naděje v letošním šampionátu. Naštěstí vše dopadlo dobře a nikdo si nepřivodil vážná zranění. Pro bronz si dojel Jaroslav Jandl, který po vyloučení Zdeňka Jiráska a Jaroslava Juráně mladšího již mohl být, co se týče umístění, zcela v klidu. Hůře než třetí být nemohl a na dva největší konkurenty měl ztrátu příliš vysokou na to, aby se dala smazat v parkouru. O příčky nejvyšší se rozhodovalo mezi otcem a synem, tedy Jiřím Nesvačilem a Radkem Nesvačilem. Jiří Nesvačil senior šlapal svému synovi na paty, když drezuru i maraton dokončil vždy druhý. Parkour mu vyšel výborně, zajel ho nejlépe ze všech, ale na celkovém pořadí se již nic nezměnilo.
Radek Nesvačil si výhrou v drezuře a v maratonu držel před poslední částí první příčku. V parkouru ovšem chyboval a musel se velmi snažit, aby o svůj náskok nakonec nepřišel. To se podařilo a Radek získal své první zlato na mistrovství republiky 4 spřeží. Tak závěr sezóny už máme hotovo, to máme mistrovství republiky a pak už jenom nějaké vystoupení a ze 6 je na velkou pardubickou a konec sezóny bude. Poslední dnešní reportáž bude z Martinic u Březnice, kde se konalo finále 10. ročníku českého drezurního poháru. Pořadatelství finále seriálu Český drezurní pohár se zhostila jezdecká společnost Equitana v Martinicích u Březnice. Vyvrcholení série drezurních závodů se tam konalo ve dnech 18. až 20. září a každá z kategorií měla na programu 3 kola. V kategorii Challenge Trophy čekali na jezdce 3 mezinárodní úlohy FEI stupně obtížnosti S. Výkon Denisy Valentové s Palmirou zakolísal pouze v 3. kole, ale díky předchozím 2 výsledkům obsadila 3. místo. Druhá dojela Valeria Belozersky na koni Hendins, která měla také první 2 jízdy lépe hodnocené než 3. kolo. Z vítězství se radovala Emma Kopuletá z Bell Annie, přestože druhý den závodu jí příliš nevyšel a její úloha byla hodnocena až jako 7. v pořadí. Nicméně v 1. a 3. části finále suverénně vyhrála a v součtu to stačilo na prvenství. Pro mě celkově, jakoby já na tomto koni je tady v republice asi 14 dní a seděla jsem na ní tuším po 5. a letos byl to v podstatě její první závod, takže obecně ten pohyb po tom obdélníku, vyřešit bubáky a potom samozřejmě udržet koně napřímeného, což je trošku této kobylky práce na zimu. Stejnou skladbu úloh měli také junioři ve své kategorii Junior Trophy. Tereza Čechurová s koním Elfen Prince podala vyrovnané výkony. Ve všech 3 jízdách obsadila 2. místo, ale v průměru to však stačilo na 3. příčku. Aneška Zajícová z Bonobuka A soutěž v pátek výborně zahájila. K nejlépe hodnocené úvodní úloze přidala následující dny 2 3. místa a v průměru dosáhla na celkovou 2. pozici. Pro 1. místo si dojela Anna Hrudková v Slezi Dana, jejíž výkony se naopak zlepšovaly. Za 1. úlohu dostala až 4. nejvyšší známku, 2. a 3. den však už nenašla přemožitele. Úlohy vysoké obtížnosti čekaly v rámci drezurního poháru na jezdce soutěžící v takzvaném Top Ten Cupu. Kdo získá 3. místo, to bylo otevřené až do 3. kola, protože výkony jezdců poměrně kolísaly. Nakonec jí vybojovala Adéla Neumannová z Babylon Van Large Veren. Po 2 finálové dny předváděla nejlepší výkony v této kategorii dvojice Fabrizio Sigismondi a Apropos. 1. 2 úlohy vyhrál, pak ovšem přišel horší výkon v 3. části a ten ho odsunul na konečné 2. místo. Naopak v neděli vše klaplo Tereze Hábové. Ta s Jamesem Bondem po celou dobu závodů Fabriciovi Sigismondimu šlapala na paty a v neděli dokázala předvést úlohu, která jí díky hodnocení 72,275% vynesla na celkové 1. místo. Tak ta ztráta potom prvním dní byla tuším nějaké 0,3% a potom v tom 2. kole to bylo 0,1%, takže celkově to bylo nějaké 0,4% a to není vůbec velký rozdíl, že jsem věděla, že pokud budu aspoň teda o 0,5% líp, takže to bude na to 1. místo a ten rozdíl nebyl velký, takže jsem byla celkem v klidu a nějak jsem věřila, že to dopadne. Poslední zářijový víkend bude ve znamení finále Českého skokového poháru, které se koná v Olomouci. Tady je podrobnější pozvánka. Od středy 23. září probíhá v olomouckém Equine Sport Centru poslední a zároveň finálové kolo Českého skokového poháru. Na programu 5denního klání je dohromady 19 soutěží. V sobotu 26. září budou mít jezdci poslední možnost bojovat o finálovou účast ve Velké ceně Olomouce. Nedělními vrcholy pak už jsou finále všech 3 sérií, tedy Amateur Tour, Czech Junior Cup a samotného Českého skokového poháru. Ve vrcholné soutěži si podle vzoru mistrovství světa nejlepší 4 jezdci s kvalifikací mezi sebou vystřídají své koňské svěřence, takže se bude jednat o velmi nevšední podívanou. Pokud nemáte možnost vyrazit do Olomouce osobně a nechcete si nechat ujít jeden z vrcholů parkourové sezony, můžete sledovat vše živě na internetové adrese www.equitv.cz. Přenos poběží tentokrát nejen v neděli, ale také v sobotu.
No a pokud máte již na víkend jiné plány, tak si nezapomeňte alespoň zapnout příští čtvrtek večer další díl jezdeckého magazínu EquiTV. Na viděnou. Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere.